Zdravím. 2000 years later. Všechny, já jsem týpek, co to dá, vítejte mého dalšího videa. A ještě nevím, kdy tohle video vydám, protože nám tady doma nejde internet, ale jediná záchrana, co mám, protože tenhle byt je v prvním patře a dole je taková kavárna a tam tam mají taky wifi, já tam znám jejich heslo, takže se tam můžu připojit, ale není to moc silný, takže opravdu nevím, jestli vydám tohle video, nevím, kdy v podstatě vyjde. A v podstatě já už v poslední době nemám moc dobrý nápady, co bych mohl točit na videa. A napadlo mě, že bych zase mohl točit nějaký let's play z her na mobilu, že bych zase udělal nějakou sérii a točil bych nějakou hru na mobilu. Jsem v podstatě dřív točil na mobilu nějaký hry a netočil jsem tam moc dobrý v kvalitě. Přijal jsem to všechno na mobilu a mělo to dobrou kvalitu. Ale teď jsem to samozřejmě už umím stříhat, už to stříhám na počítači, stříhám to v Movie Makeru. Jo, stříhám v Movie Makeru, je to jednoduchý, nepotřebuji nějaký složitý stříhač. Takže jestli byste chtěli, abych točil zase série z nějaký hry na mobilu, tak mi pište dolů do komentářů, určitě bych natočil, ale všechno mi pište, co byste chtěli, abych točil za hry. A možná bych mohl točit i na počítači nějaký hry, ale spíš bych chtěl točit nějaký ty hry na mobilu. Dřív jsem v podstatě točil Minecraft na mobilu a to jsem pak přestal točit, protože mi to pak už nějak nešlo. Nešlo mi to nějak spustit a vždycky se to vyplo, ale teď mi to zase jde. Takže kdybyste chtěli, abych točil zase Minecraft Pocket Edition, tak mi klidně pište, já ho můžu točit, nebo cokoliv jiného, třeba War of Tanks, nebo jakoukoliv jinou hru. Ještě pište, co byste chtěli, abych natáčel, a jestli to nebudete chtít, tak to točit nebudu. A ještě můžete napsat nějaký jiný nápady na videa, co bych mohl točit. A ještě jsem říkal, že bych chtěl točit nějaký ten ask, tak vám tady v tom videu můžu odpovědět na nějaký ty vaše otázky, co jste mi psali. Tak se mi to konečně načetlo a první otázku tady mám. Co říkáš na to, že nešly služby Google? Tak mě to ani nevadí, protože zrovna v tu dobu, kdy ty služby nešly, tak jsem je zrovna nepotřeboval, dělal jsem si domácí úkol a pak jsem koukal na televizi, takže mi to je úplně jedno a pak, když jsem si všechno dodělal, dokoukal jsem na televizi, tak to spravil a už to fungovalo a mohl jsem to používat. Takže v pohodě. Další tady je. Co si o mě myslíš? Sorry, já tě neznám, ale řeknu ti to, co o tebe myslím. Myslím si, že jsi v pohodě a no a prostě jsi v pohodě, no vůbec tě neznám, ale jsi v pohodě. Kdyby jsi si měl vybrat mezi metalem, rockem nebo rapem, tak já ani nevím, je to celkem jedno. Je to, prostě mi to je celkem jedno. A ještě bych byl strašně moc rád, kdybyste se podívali na moji fanpage a přidali si mě na Facebooku. Moje fanpage bude v popisku videa, byl bych strašně moc rád, kdybyste tam dali like, protože třeba když, budu potřebovat něco do videa, třeba nějaký otázky nebo něco, tak to tam napíšu a vy mi tam můžete hezky psát. Takže bych byl strašně rád, kdybyste dali like a ještě si mě můžete přidat na Facebooku. Jo a chtěl bych vás poprosit, když si se mnou chcete psát, tak si mě přidejte na Facebooku a tam si se mnou pište. Nepíšte si se mnou v komentářích, to jeden člověk dělal. Takže prosím, a pokud ten Facebook nemáte, tak se ho prosím založte. O, děkuji. A to je asi všechno, co bych vám chtěl dneska říct. A pokud se vám moje videa líbí, tak mi dejte určitě like, sdílejte to svým přátelům, byl bych strašně moc rád. A dejte u tohohle videa co nejvíc lajků. Prostě co nejvíc lajků dejte, budu strašně moc rád. Takže já vám děkuji, že jste se podívali na tohle video, tak se mějte a čau. Můj mobil. Ty vole, už je spadl mobil. Ty vole, jsem debil. Uf, je v pohodě, no tak to je asi všechno, jak se mějte a to radši položím. Tak čau.